A už jsme to napsali i do tiskové zprávy. Máme za to, že přesně jak to předvídal George Orwell, nastala doba, kdy je první povinností všech inteligentních lidí opakovat samozřejmosti. Tak bych shrnul, že to, čeho jsme svědky, je válka, kterou Izrael vede od 7. října, kdy byl napaden. Je to legitimní obranná válka, a kdy za téměř 80 let od holokaustu nebylo nikdy za jediný den zabito tolik Židů jako právě 7. října. A nejen to, také míra sadistické bestiality, s kterou se ty vraždy udály, překračuje všechny myslitelné meze. To nebyl jen nějaký útok, to byl pokus o genocidu. A bez připomenutí této skutečnosti nelze současnou situaci v Gaze vůbec pochopit. Izrael bojuje o svou existenci a jeho obranná akce je nejen plně legitimní, ale je vedena v souladu s válečným právem a s mezinárodním humanitárním právem. Podle expertů na vedení válečných operací v takto složitém prostoru, husté zástavbě s civilním obyvatelstvem, si Izrael počíná mimořádně ohleduplně. Civilnímu obyvatelstvu v Gaze vyhradil bezpečné zóny a umožňuje jeho evakuaci. Přesto dochází k civilním obětem, které jsou velmi politováníhodné, ale je potřeba říct si jasně, že mnoho civilistů zahynulo v důsledku toho, že Hamás rozmístil vojenské cíle právě mezi své civilní obyvatelstvo, což samo o sobě je válečný zločin. Civilní oběti jsou politováníhodným důsledkem války, kterou rozpoutal Hamás, a také cynického využívání svého vlastního obyvatelstva jako živých štítů. A to se nezměnilo ani dnes po 6 měsících bojů. A my si jen všichni přejeme, aby tyto boje skončily co nejdříve a aby byli všichni zbývající rukojmí co nejrychleji propuštěni. Musím ale zmínit také znepokojivý, obrovský nárůst antisemitismu, protižidovských projevů v mnoha městech po celém světě. Palestina prý má být svobodná od řeky k moři. Němci proto měli velmi trefný výraz. Palestina se má stát judenfrei. To je úsilí o genocidu. Je proto úplně převracením práva, když za údajnou genocidu je dnes souzen Izrael. Jak řekl soudce Aharon Barak při slyšení v Hágu, je to jako kdyby Kainův zločin byl přičítán Ábelovi. Navzdory ohromnému množství důkazů už dnes palestinská propaganda pilně pracuje na popírání zvěrstev, kterých se teroristé dopustili a dokonce se jimi sami chlubili. To je stejné jako popírání holokaustu. A v této době je skutečně důležité nemlčet. My jsme se tady s pochodem zastavili na Palachově náměstí, kde jsem připomněl oběť Jana Palacha. A přišel za mnou jeden pán, který mě upozornil na nepřesnost, kterou tímto uvádím na pravou míru. Jan Palach se neupálil ani tak kvůli invazi vojsk Sovětského svazu a Varšavské smlouvy do Československa, ale zejména ze zoufalství nad pasivitou českého obyvatelstva, nad tím, jak snadno jsme se nechali spacifikovat. Já věřím, že to, že jste přišli a to, že vyjadřujete podporu Izraeli v těchto důležitých dobách, podporu Izraeli, která v posledku znamená, že si uvědomujeme, že i my jsme ohroženi. Já věřím a doufám, že tento postoj zůstane v naší republice silný. Když jsem tento týden přiletěl z Izraele, tak v magazínu společnosti El Al byl rozhovor s jedním izraelským Arabem, s novinářem Josefem Hadadem. A to je taky člověk, který stále znovu opakuje samozřejmosti. A titulek toho rozhovoru zněl: Naší jedinou zbraní je pravda a s ní zvítězíme. Já myslím, že toto heslo bude v České republice dobře rezonovat. Tak si ho pamatujme a neopouštějme a stůjme za pravdou i dál. Děkuji, že jste přišli.